ultramarinový palec. Jau! Fuj, člověče, pojďte mi s tím pomoct. Jo, tak to jste vy. Nemáte tam ještě švédskou bednu? Nemáte tam ryb stole? Nemám po kyblíčkách odnosit do skočiště? Já napovědám. Jít s koulema. Myslela jsem, že jste gentleman. Gentleman? To slovo neznám. Já jsem napovědám. Já mám rodinu. Rodina má osypky. Tak vám pomůžou ty dva fešáci. Teď to se nedrželi. Tady mají výbornou příležitost a si chtějí něčeho pořádného. Můžou to otáhat všechno. Co to tady říká ten občan, slečko? Pomlouval vás, pánové. No a my jsme to teda slyšeli a vyřídíme si to s tím normálně na magistrále. Na magistrátě taky. My, že jsme tady nedělali nic užitečného. Co ty potlesky, co jsme nesklidili? Jo, a co ty frenetický poklesky? Správně, vem si ho. To není nic. Už si ho beru. No. Napovídá, to uví každej nápověda. Pořádně se do něj opřu. A jestli... Jo. A kdyby, a jestli si myslíš, že teda jo, tak to rozhodně ne. No, ty jsi mu to dal, snad ho doraš ještě. Ale, a kdyby se týkalo třeba mě, nebo eventuálně, no, tak to už vůbec. Já jsem dostal takovej vztek, že spolu budem kamarádi. A s tebou budem taky kamarádi, ty chlap. Promiňte, prkená výlojeviště. Totiž chtěl jsem říct výlo divadelních prken. Nepotřebujete s něčím pomoci? No, kdyby vás to neobtěžovalo, pánové, já bych potřeba tady ty kličky, kdyby se odesli sami nakonec do těmi ten... No výborně, výborně, výborně. Přidejte si tam taky tu elektroničku a můžete to otát všechno. Já nemít rodinu a rodina nemít posypky. Tak se v tenhle moment smí jako blázen. Ha! Hele, Luďo, pojď sem. Ona je to opravdu nějaká těžká kulička. To bude asi cíněnka. Cíněnka. To bych ne, ani neucvrl, jedně nohou. Ale víš co, tady je kladivo, já vím, co to je. To se rozluče, normálně takhle na placku. Rozumíš tomu? Já to viděl. A pak s tím takhle házíte. Já se mnohem s tím hází kolben. Tak to je fajn. Tak to rozkluč a zazávodíme si. No, já to rozkluču. No to bude chvilku trvat. Jo. Blbec! Co tady lítáš, nezávodíme v běhu. Jsem si rozkouk prst na placku. Musíš opatrně. Já! Druhý blbec! Kolegové! Hele, my to rozkloukat nebudeme, my budeme házet přímo tímhle, to jde taky. Počkej, do povace nebude. To by dovedl každej vypít 3 deci a hodit 18 metrů. Každej, tak to zkus, no. No to nepotřebuji, a těch 18 metrů hodím i takhle. Pěkně se zakloním, zakomíhám svaly, rozběhnu se. Ty, jsou tam lidi. No je vidím, ale je jich dost. Zasáhneme přeci. Zasáhneme přeci vždycky jen jednoho. Jak by tě někdo dohodil dál? Podle výkřiku. Ty zařveš. Ne, on zařve. Kdo? No trefenej. Ale já ti to vysvětlím od začátku. Uchopíme kouli, já nebo ty. Oba najednou, co by jsme se dřeli. Jsou závody, nic nestěhuje. Oba, šikovnější ruka, koule, zakloníme se, kouli přiložíme do kamen. Co do kamen? Do kamen, aby se jako... Kvůli teplu. A to je hloupost. Šikovnější uhlí. Ruka... Ne, vůbec já, ne. Já uhlí, já to vysvětlím. Poslouchej. Šikovnější ruka, koule, zakloníme se, přiložíme... Kam na vyhodím? Hele, víš co, já ti to budu vysvětlovat takhle do obliče. Uvidíš, že tě vůbec kamna nenapadnou ani. Tak šikovnější ruka, jo, koule... A ještě po jednu věc, kterou ruku mám šikovnější? No snad každej ví, kterou má šikovnější, to víš taky ne. Ne. Kterou rukou si třeba čistíš zuby? Myslíš chrup? No chrup, pač já mám chrup. No. Tak to znamená, tak to máme zuby, to máme chrup. Ano. To máme, jo, kartáčkem. To jsme si pomohli. Tak to veme jinak. Jdi a vraž mu facku.
A proč? Co proč? Vždyť se na něj podívej. To je pravda. Já už se těším. No. A jestli potřebuješ nějaký motiv? Pomlouval silně tvoji mámu. Ty jsi pomlouval moji silnou mámu? Já ti dám packu, něco nevíte. Kterou rukou si mu dal tohletou? No, tu máš šikovnější. To je pravá ruka, pamatuj si to. Do ty uchopíš kouli, rozběhneš se a lehce vrhneš. To snad ne. Tak to jen dělej. To budou hody. Ale kterou rukou? Co kterou rukou? Co kterou rukou má vrhnout? To snad není možný, co jsem ti tady vykládal celou dobu. Levou budeš házet, Luďo, pravou rukou si kouli vetřeš do krku, uchem to tady vyndáš, popadneš to a nahňácáš to tam všechno. To je blbost! No prosím, viděl jsi to, teďka. Dílal jsi se na to. Sledoval jsi ho. No. I profackovanej to pochopil. Tak závodíme. No konečně. Tak pozor, my jedeme.